Dnes mám pro vás 3 tipy, jak si poradit s retro účesy. Tak pojďme rovnou na ně. Tip číslo 1. Natočení vlasů. Pokud máme na mysli účesy 40. a 50. let, většinou se vlasy neobejdou bez natočení. Pokud chcete, aby účes působil opravdu autenticky. A nezapomeňte také vlasy pročesat, protože takovéto lokny se nosily spíše o století dříve. Tip číslo 2. Suchý šampon nebo texturizační sprej pro tvarování a uchycení sponkami. Pokud jste už někdy zkoušela vytvořit nějaký účes, možná jste narazila na problém, že vám sponky nebo hřebínky klouzaly z vlasů dolů nebo v průběhu dne změnily svou pozici a tím i tvar účesu. Pomoci v tomto vám může právě suchý šampon nebo texturizační sprej, který zlepší texturu vlasů a ty už nebudou tak kluské a sponky budou držet přesně tam, kde mají. A stejný trik vám může pomoci také při tupírování vlasů, aby objem zase zpátky rychle nespadnul. A tip číslo 3. Retro účesy jsou velmi hravé a rozmanité. Můžete si tak jejich dotvoření pořídit nepřeberné množství doplňků, ať už se jedná o klobouky, barety, ozdobné spony, šátky anebo třeba mašle. Fantazii se meze nekladou a váš look s těmito doplňky bude působit dotaženěji. Nezapomeňte mě sledovat pro více tipů a inspirace ze světa elegantní módy. A ještě poslední věc, nezapomeňte vlasy pořádně zalakovat, aby vám ten účes vydržel.